Krásný den, vážení. Dneska jsem dostal od svých maturantů při hodině domácí úkol. Natočit video, ve kterém shrnu maturitní otázku termodynamika. Zdravím, Sáro. Nacpat učivo ze čtvrt roku do 15 minut. No, zkusím se moc nevykecávat. Vy to budete u té maturity muset taky zvládnout. Vítám vás u zápisku z fyziky. Tak, jdeme na to. Opakování termodynamiky v 15 minutách. Začněme takovou základní představou. Vezměme si nějakou lahev, naplníme ji z půlky vodou, postavme ji na stůl a řekněme si, co je na tom zajímavého. No, z hlediska mechaniky, z hlediska učiva prváku, vůbec nic. Je to prostě tekutina v klidu, nic zajímavého se tam neděje. Ale z hlediska termodynamiky, z hlediska učiva druháku, už je to mnohem zajímavější. My, abychom to mohli nějakým způsobem popsat, tak potřebujeme nějaký fyzikální veličiny, které mě budou vyjadřovat, co se s tou tekutinou v té lahvi děje. Proto si zavádíme takzvané stavové veličiny. Mám je tady vypsaný. Jo, může to být hmotnost, hustota, objem třeba jo, té tekutiny, látkové množství, může to být tlak, může to být teplota a všemi těmito veličinami budeme vyjadřovat, řekněme, stav toho termodynamického systému. Tady ten termodynamický systém není úplně dobrý, protože není dobře, nebo jako je dobrý, ale není úplně jako jednoduše popsatelný, protože každá láhev bude propouštět teplo, to znamená, bude tam docházet nejspíš nějaký tepelný výměně a to nám bude třeba, to by nám komplikovalo docela ty výpočty. To, co pro nás bude důležitý, to, na čem budeme stavět ty naše úvahy, je takzvaný rovnovážný stav soustavy. Rovnovážný stav soustavy si můžeme představit jako nějaký stav, když to zase vztáhnu k té lahvi, tak je to stav, kdy už nedochází k žádným, řekněme, pozorovatelným makroskopickým změnám těch veličin, které tam zkoumáme. Jinými slovy, nebude se měnit tlak z toho makroskopického pohledu, to znamená, když tam dám nějaký měřák, tak ten tlak nebude měnit, nebude se měnit teplota, nebude se měnit objem. Ale přesto, když já se podívám dovnitř a podívám se na to z toho mikroskopického hlediska, tak tam neustále k nějakým změnám dochází. Samozřejmě ty molekuly se neustále vypařují a ty, co se vypařily, tak se zase kondenzují zpátky do té vody. To znamená, ty mikroskopické změny tam pořád probíhají. Ale já tomu můžu říct rovnovážný stav, protože makroskopické změny neprobíhají. My můžeme ještě to zadefinovat trošku jinak, ten rovnovážný stav, z toho mikrohlediska. Můžeme říct, že při stálých vnějších podmínkách je to stav s takzvanou největší pravděpodobností výskytu. O tom by se dala udělat celá další přednáška, ale jenom tak zhruba si řekněme jednoduše, že když máme místnost plnou vzduchu, tak nejpravděpodobnější je, že ten vzduch bude rozmístěný rovnoměrně. Jo? Je zanedbatelná pravděpodobnost, že by nastalo, že všechny molekuly z jedné půlky té místnosti se najednou octnou i v té druhé půlce místnosti. To znamená, v jedné půlce by bylo vzduchoprázdno a v té druhé by byl veškerý ostatní vzduch. Jo? Ale tím, že se ty částice neustále a neuspořádaně pohybují, tak jako by tam mohla ta teoretická možnost, tam ta teoretická možnost je, ale je zanedbatelná. Jo? Prostě je to největší pravděpodobnost je ta, že ten stav se nachází v tom rovnovážném stavu. Když se nějak zaměříme na nějaké ty konkrétní fyzikální veličiny, se kterými budeme pracovat, tak jednou takovou základní je teplota. Tak co je to teplota? No tak teplota, jako nejjednodušší, co můžeme říct, je, že teplota je stavová veličina. Jo, hotovo. Jo? A já samozřejmě vím, že ta teplota souvisí s pohybem částic. Ale teď jako jak? Že jo? Čím vyšší teplota, tím jako rychleji se ty částice v tom systému pohybují. A nebo mám říct, čím rychleji se ty částice v tom systému pohybují, tím vyšší teplota. Že jo? Jako na obě dvě strany. Jo? Tak prostě řekněme, je to stavová veličina souvisí nějakým způsobem s pohybem těch částic uvnitř toho systému. Co můžeme ještě jako říct z hlediska té termodynamiky, že tělesům, které jsou při dotyku v rovnovážném stavu, tak přiřadíme stejnou teplotu. Jo? Neboli pokud já prostě si vezmu jedno těleso, který má
15 stupňů Celsia, druhý těleso, který má jinou teplotu a chvilku je nechám, až přejdou do nějakého rovnovážního stavu, tak ve chvíli, kdy jsou v rovnovážném stavu, tak řeknu, tyto tělesa mají stejnou teplotu. No a teďka víte, že máme různé teplotní stupnice, takovou běžnou stupně Celsia, Celsiova stupnice, taková ta fyzikálnější je termodynamická stupně, co to znamená ta v kelvínech, jo, ne stupně kelvína, prosím vás, v kelvínech. A můžeme si připomenout, jak se definují ty základní třeba body té Celsiovy stupnice. Jo, tak třeba 0 stupňů Celsia, každý ví, že to je ten bod, kdy ta je led, jo, ale správně jako ta definice by měla být, že je to, vezmeme termosku a do té termosky nalijeme vodu, a nasypeme tam led, jo, až po okraje. Zavřeme to, ať neutíká teplo. A ať nedochází k té tepelné výměně. A počkáme chvíli. A když to tam dáme šikovně a všechen ten led neroztaje, tak nastane rovnovážný stav. Nastane rovnovážný stav, kdy tam bude voda a budou tam kosti ledu, které už se jako nebudou rozpouštět, a ta voda kolem toho ledu nebude mrznout. Jo? Nastane tam rovnovážný stav. A tomu stavu říkáme 0 stupňů Celsia. Ale pozor, jenom za normálního tlaku. Jo? Nesmíme zapomínat na to, že tam hraje velikánskou roli tlak. Jo? Dalo by se o tom povídat hromadu. Hrozně dlouho. 100 stupňů Celsia je další rovnovážný stav. To znamená, já dám do termosky horkou vodu a ono se to nějak jako bude vypařovat, že jo? A v jednu chvíli tam nastane ta rovnováha, kdy budeme mít sytou páru a tady budeme mít tu vodu a už se to ani nebude vypařovat ani kondenzovat a v tu chvíli řekneme, že za toho normálního tlaku je to 100 stupňů. No a to jsou ty dva základní body a ta termodynamická teplotní stupnice, ta se odvíjí od takzvaného trojného bodu vody, který je definován jakože úplně šikovně hrozně, jo? Že vezmu prostě všechny tři skupenství, naházím je do termosky a v tu chvíli, kdy to bude v rovnovážném stavu, no tak tomu přeřadím ten základní bod. Jo? Říkám to jako zjednodušeně, jo? Ale od toho to děláme během 15 minut. Asi to nestihnu, no uvidíme. Takže tomuhle rovnovážnému stavu, voda, led a sytá pára, tomu budeme říkat trojný bod. A zase při tom normálním tlaku tomu přiřadíme termodynamickou teplotu 273,16 kelvinů, odpovídající teplotě 0,1 setina stupně Celsia. A od tohle už se nám odvíjí ten převod. Jo? Ty stupnice jsou zvolené, vychází tak šikovně, že změna o 1 kelvin je stejný jako změna o 1 stupeň Celsia. No a od toho nám vychází ten vzoreček, že jo, ten převod mezi stupni Celsia a kelvíny. Jo, tam jenom prostě přičteme těch 273,15. Další veličinou, která úzce souvisí s používáme ji často v termodynamice, je vnitřní energie. S energií je to trošku komplikovaný vůbec s tou vnitřní energií, protože ona vždycky popisuje, jako charakterizuje zase, v jakém stavu se nachází nějaká ta soustava nebo těleso. Že jo? Potenciální energie je popsaná jako MGH, to znamená, jaká hmotnost, v jaký výšce, jo? A v jakým tíhovém poli. Jo? Tak tím je charakterizovaný ten stav v tu chvíli toho tělesa. No ale ta vnitřní energie, nějaká ta schovaná uvnitř toho tělesa, no musí tam nějaká být, že jo? To je všechno z částic, ty částice se neustále a neuspořádaně pohybují, to znamená, tam musí být nějaká energie. Jednak ve formě toho kmitání těch částic, toho, že tam kmitají nebo rotují, jo? A taky ty částice jsou jako třeba daleko od sebe, pak jsou blízko k sobě a oni na sebe navzájem působí silami, to znamená, že se přitahují, odpuzují, takže tam přibývá nějaká, řekněme, potenciální energie, ale toho té vzájemné polohy, prosím vás, ne potenciální energie jako tíhová, jako vzhledem k zemi, ale potenciální energie jakože, no té vzájemné polohy těch částic prostě. Nás bude spíš zajímat ta změna, jo, to znamená, jak se mění ta vnitřní energie. Nebudeme počítat jakože, jako nějakou hodnotu té vnitřní energie,
Jo, to by jako šlo asi těžko, ale bude nás zajímat ta změna té vnitřní energie. No a teďka, jak se mění vnitřní energie? No tak to si každý může zkusit, vemte si takhle ruce. Jo, cítíte, že se vám to zahřívá ty ruce, takže konám nějakou práci, tření, že jo, zahřívají se mi ty ruce. A kdybych je chtěl ještě víc zahřát, no tak si je dám nad oheň, ještě já budu se takhle zahřívat. Takže jednak tu vnitřní energii můžu měnit konáním práce anebo nějakou tepelnou výměnou. Jo, konat práci, vzorečky na to známe. A když tam dochází k té tepelné výměně, tak to teplo, které se tam předává a zvyšuje třeba tu vnitřní energii toho systému, tak se vypočítá takto. Jo, já se k tomu ještě vrátím. Jo? Hmotnost, měrná tepelná kapacita a změna teploty. Důležitá věc, rozdíl mezi teplem a teplotou, prostě to je jako ze základky, jako je, ale je potřeba to zmínit. Jo? Teplo jako forma energie v džaulech a je to, jakoby, řekněme, taková dějová veličina, jo? Že když jako mám studenější těleso a teplejší těleso, tak mezi sebou si předávají teplo. Nepředávají si teplotu, že jo? To je nesmysl. Jo? Teplota je stav toho jednoho tělesa, stav druhého tělesa, takže to je stavová veličina. A ta energie mě popisuje ten děj, který tam probíhá, to, že vezmu něco, kus té energie a předám ji jako do toho druhého tělesa. A pokud to budu chtít nějak popsat, jak se vyměňuje to teplo, tak mě k tomu slouží kalorimetrická rovnice. Kalorimetrická rovnice, to je jakoby ta nejjednodušší forma tohleto. Jo? Prostě teplo rovná se teplo. Pojďme si to trošku rozvést. Jo? Vezmu si kalorimetr nebo termosku třeba a do té termosky naliju vodu studenou a hodím tam nějaký horký rozžhavený těleso. A teďka, co se stane? No, co se stane? Teplo, to těleso je rozžhavený, že jo? Takže ono předá teplo do té vody a to je přesně to, co říká tady ta rovnice. Jo? Teplo, který to těleso, horký těleso odevzdá do té vody, tak je úplně stejný jako teplo, který ta voda přijme. Je to jasný, ne? To teplo, já tady dělám jako takovou zásadní idealizaci toho problému. Já tady říkám, že to teplo se nikam nestratí. Jo, že to teplo, který má ta horká věc, tak se celý předá do té vody a ta voda to celý přijme. Jo, takže to je prostě teplo rovná se teplo. No a teďka já se můžu ptát, na čem závisí to teplo, že jo, když chci vědět, kolik tepla přijme třeba ta voda, no tak bude záležet na hmotnosti té vody, bude záležet na změně teploty, že jo, to znamená, čím větší změnu teploty chci, tím víc tepla tam musím dodat. A pak bude záležet na téhletý materiálové konstantě, který říkáme měrná tepelná kapacita. A její jednotku si každý dokáže odvodit. Jo? Jenom si vyjádříme C, z toho každý si zkuste. Jo? Vyjádříte si C a pak se jenom podíváte na ty jednotky. Vyjde to joule na kilogram a kelvin. No a pak už jenom si můžu počítat, že jo, hodíme závažičko do vody a teďka hmotnost toho závažička, hmotnost vody, že jo, měrná tepelná kapacita závažička, měrná tepelná kapacita vody, o kolik se mě změnila teplota závažička, o kolik se mě změnila teplota vody a můžeme s tím počítat. Tohle je veliká idealizace toho problému, protože samozřejmě, když se na to podíváme tady přesněji, tak jako já mám v tu vodu a to horký závažičko, ale já nemůžu říct, že všechno to teplo přejde jenom do té vody. To teplo totiž přejde, i když to tady já zaizoluju nějakou super termoskou, tak stejně ta vnitřní nádoba té termosky bude v kontaktu s vodou, to znamená, i část toho tepla přejde do té vnitřní nádoby, té termosky nebo toho kalorimetru, řekněme, toho měřícího zařízení. Takže co já musím udělat? No, já to tam jenom musím jako přidat. Pořád se to zachovává, to teplo, že jo? To znamená, to teplo toho horkého tělesa se mě přenese jednak do vody a jednak ještě do té vnitřní nádoby. Jo? A tu vnitřní nádobu já můžu charakterizovat její takzvanou tepelnou kapacitou.
A ta tepelná kapacita, to velké C, už není ta materiálová konstanta, ale je to konstanta, která mě říká něco o tom tělese jako takovým. Jo? Takže třeba hliník má měrnou tepelnou kapacitu, malý C. A hliníková nádoba má tepelnou kapacitu, velký C. Jo? Je to, týká se to už toho konkrétního tělesa. Tak, 15 minut pryč, ale pojďme dál, jo? Dodělejme to. Tak, termodynamický zákony. Důležitý, takže pojďme si o nich něco říct. Jednak, jakože dobře, nultý termodynamický zákon občas se uvádí. Mně se líbí jako to zavedení, že prostě teplota je transitivní. Což znamená, že když vezmu těleso A a to je v rovnovážném stavu s tělesem B a mají teda stejnou teplotu a B je v rovnovážném stavu s C, takže ty mají stejnou teplotu, no takže A je, má stejnou teplotu jako Cčko. Jo, jenom takováhle základní věc, že ta teplota je prostě transitivní, jo, řekněme. První termodynamický zákon, to už máme takovou hezkou rovničku, já tady mám několik různých tvarů. Pokud mě bude zajímat jako ta celková změna, jo, ten první termodynamický zákon popisuje jako co přispívá k tomu, že se mě mění vnitřní energie. To už jsme si říkali, že jo, ale jako pojďme se na to podívat, jo. Takže aby se změnila vnitřní energie, tak co já musím udělat? No, pracuju na tom systému a dávám si ty ruce nad oheň, takže jednak jako vykonám na tom systému práci a předám tomu systému teplo. Jo, a zjistím, jakoby, když vím tu celkovou práci a celkový teplo, no tak vím, jak se mě celkově změnila vnitřní energie. Dost často budeme používat tento tvar. Vypadá trošku jinak. Je tam tady nějaký práce s čárkou. A jenom si pojďme říct, že ta práce s čárkou je ta, kterou bude konat ten plyn, ten systém jako takovej. V bez čárky je práce, kterou konám já, a V s čárkou je práce, kterou koná ten systém jako takovej. To znamená, jde to jako proti sobě, takže je tam jenom to opačný znamínko, takže já to můžu přepsat takto. Jo? To znamená, jenom to můžeme napsat v tom jiném tvaru, že počítáme s tím, že tu práci koná ten systém. No a ještě to můžeme napsat tímhletím tvarem. Tam je to malý D a to je tak jako trošku dopředu. To malý D v podstatě říká jako malinká změna. Jo? To znamená, když chci se na to podívat jako v průběhu, tak já vím, že jako narůstá nějak maliličko mě tady ta vnitřní energie tím, že se maličko mění teplo a nějak maličko se na tom koná ta práce. Jo? Teď jenom vždycky musíme rozmyslet ty znamínka, že jo? Ale je to intuitivní. Jo? Prostě pokud budu dodávat teplo do toho systému, tak to bude s plusem a když budu odebírat to teplo z toho systému, tak to bude s mínusem. No a druhý termodynamický zákon mě říká takovouhle věc. Když se budeme bavit o nějakých strojích, o nějakých tepelných cyklicky pracujících strojích, tak zase, jak pracuje tepelný stroj, by bylo potřeba jako znova třeba jako na několik aspoň přednášek nebo aspoň na jednu tři čtvrtě hodinovku. Ale ten princip je jako znázorněný na tom obrázku. K tomu, aby ten motor vykonal nějakou práci, tak já musím dodat nějaký teplo a ten motor vykoná práci. A pokud chci, aby ten motor pracoval cyklicky, tak já musím kus toho tepla odebrat do nějakého chladiče. Jinak to fyzikálně nejde. Jo, nejde. To znamená, já nemůžu tady odbourat tuhletu věc, že bych vlastně všechno teplo předělával na práci. To nemůžu udělat, protože by ten motor potom nebyl schopný pracovat cyklicky. Jo? Nebyl by to ten stroj, který se po uplynutí toho cyklu zase vrátí zpátky do té původní pozice. Jo, takže to je druhý termodynamický zákon. Prostě nesestrojím stroj, který by pracoval cyklicky a měnil by všechno dodané teplo na užitečnou práci. Tak když už se bavíme o té Když už se bavíme o práci toho ideálního nějakého systému nebo plynu, tak se pojďme podívat na to, jak se spočítá ta práce, jo? Jak to můžeme vypočítat. Tak nejjednodušší, co my tady můžeme vzít, je izobarický děj, to znamená děj
plynu, který je, má stálý tlak. Jo, to tady vidíme. Tady je nějaký izobarický děj v našem nějakým PV diagramu. A vidíme, že ta práce, kterou ten plyn vykoná, úzce souvisí, zase dalo by se to odvodit, jo, ale v rychlosti, jo, souvisí s obsahem plochy pod křivkou v tom PV diagramu. Jo, ta práce se vypočítá jako P krát delta V. A když se na to podíváme, tak to P je tady a to delta V je tady. No tak to je obsah toho obdélníku. Jo, takže to je jako ten nejjednodušší způsob, když mám prostě izobarický děj, tak tu práci vypočítám jako P krát delta V. A obecně práce každého děje se vypočítá jako obsah plochy pod křivkou v PV diagramu. Takže když já se podívám na nějaký obecný děj, tak tady mám nějaký děj, nemusí být speciální, prostě nějaký děj. A teď já bych chtěl spočítat obsah plochy pod tou křivkou. Až budete za pár měsíců maturovat, tak tohle pro vás už vůbec nebude jako nic divného. Jo, zatím to může vypadat nějak podivně, ale nebojte. Já si můžu, když je to obecný děj, tak já si to můžu rozkouskovat na nějaký maličký dílky, u kterých vím, jak se to počítá. To znamená, já si to rozkouskuju na izobarický děje, na maličký izobarický děje a s tím to spočítám. Že? Tady je sice nějaká křivka, ale když si to tady rozmyslíme, tak já si můžu to tady rozdělit na tady tu plošku, tady tu, jo, takhle si to rozdělím na různé plošky, které jsem schopný spočítat a potom to bude součet těch jednotlivých izobarických dějů, jo, já sečtu tady ty všechny obdélníčky. A když to dostatečně zjemním, když ty obdélníčky udělám uzoučky, tak už to vůbec nebudou ani skoro obdélníčky, že jo, prostě budou to takový jako čáry nahoru a já se tím jako dostávám právě k tomu pojmu určitý integrál, který si zavedeme, to bude v pohodě, jo? Ale zatím se jako smiřme s tím, že obsah, teda že práce plynu se dá vždycky spočítat a je to obsah plochy pod křivkou v PV diagramu. No a už nezbývá v podstatě žádný čas, tak jenom se podívejme na ten kruhový děj, což je děj, kdy ten konečný stav je stejný po tom uplynutí toho cyklu, ten konečný stav musí být stejný jako ten počáteční. Ten motor takhle funguje, že jo? Prostě pořád jede do kolečka, to my chceme, aby to jelo pořád do kolečka. Takže se musíme vždycky dostat na počátek. A právě se tady dostáváme k tomu ohřívači a chladiči. Já když se podívám a vezmu si tady jako nějakou startovní pozici, že jo, tady na tom objemu a tlaku, tak teď si představme, co se musí stát. Já chci za stálého objemu se chci dostat na vyšší tlak. Abych se dostal na vyšší tlak za stálého objemu, tak já to musím zahřát, že jo? Já to musím zahřát, aby se mi zvýšil ten tlak. To znamená, dodávám teplo. Tak a teď to přichází. Tady v tuhle tu chvíli potřebuju, aby za stálého tlaku se mi zvětšil objem. To znamená, zvětšuje se objem, ale já chci stálej tlak. Takže tam musím dodávat to teplo, že jo? Jinak ten tlak by byl nižší. Že jo? Takže já zvětšuju ten objem, jo? Jako když nám jako vybuchne ta směs v tom motoru třeba. Jo? Takže to by se dalo na to vztáhnout. Tohle to není diagram, který odpovídá jako čtyřdobýmu motoru, ale ten nejjednodušší systém si tady ukažme. Jo? Takže já dodávám teplo, zvětšuje se objem a ten tlak zůstává stejně tím, že tam dodávám to teplo a v tuhleto chvíli motor koná práci. Jo? Vidíme to tady. My jsme říkali, že práce souvisí s obsahem plochy pod křivkou, že, jo? Že tady ten motor vykonal práci. A teď já potřebuju se ale dostat na začátek, no tak já nepůjdu tady zpátky. Protože kdybych šel tady zpátky, tak jakou já vykonám práci? Já vykonám úplně stejnou práci k tomu, abych to dostal zpátky. A to je mi úplně k ničemu. Takový motor je úplně k ničemu. Já potřebuji při té cestě zpátky mít jako menší práci, tu svoji, že jo. No tak co udělám? Já z tohohle místa odeberu teplo, abych se dostal sem. To znamená, já
mám ten objem a teďka snížím ten tlak, za stálýho objemu snižuju tlak, tím pádem musím to teplo odebírat ven. Odebírám teplo a dostávám se sem. No a teďka už ale se klidně můžu dostat sem. Jo? Protože když půjdu odsud sem, no tak já vykonám tu zpáteční práci mnohem menší. Že jo? Ještě jednou, když jdu odsud sem, tak ten motor koná tuhle práci a když já jdu zpátky, tak jsem já vykonal tuhle menší práci. Takže je tam nějaký účinek, jo? Je to nějaký jako užitečný. Ale co se k tomu muselo stát? No já jsem tady musel odebrat to teplo, jinak by to nefungovalo cyklicky. A tím se vracím zpátky k druhému termodynamickému zákonu, k tomu, aby ten motor pracoval cyklicky, tak já tam musím mít chladič. Jinak by ten stroj, jak by ten stroj nefungoval, nekonal by užitečnou práci. Tady máme nějaký vzory, tady máme nějaký vzorečky pro účinnost, jo, to najdete klidně v tabulkách. Tak, dobrý, 26 minut, myslel jsem si, že to dám za 15, ale tak, snad to bylo užitečné a snad jste si z toho něco odnesli. Mějte se krásně, budu se těšit na příště.